dělení číslem 5, strana 12, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte, porovnejte a napište odpověď. Výsledky znázorněte na osách. Jak zní slovní úloha? Marie měla 40 korun, Leoš měl pětkrát méně korun než Marie, Tereska měla o korun méně než Marie, kdo měl nejméně korun? Doplníme zápis. Marie. Zjistím 40 korun. Zapíši 40. A víme, že máme znázornit na osách. Takže si co? Vezmu pravítko, ale než ho použijí, tak si na ose Marie najdu 40. Aha, a to tady není zapsáno. Takže pozor. Co to bude? 10. Tady bude dalších 10, 20. 30, 40. Takže ano, takže to souhlasí. Takže tady až sem 40. Takže teď s tím pravítkem. A krásně podle pravítka. Povede se mi to. No a dneska to bylo dobrý. Leoš. Pětkrát méně než Marie. Takže než Marie musím začít Marie a ta má 40. A pětkrát méně, čili krát méně dělím pěti. 40 děleno pěti, už to slyším rovná se 8. I hned udělám s názorním na ose. Leošova osa, 10 je tady, 9, 8, takhle. Tak tady si to ještě označím, až budu potom porovnávat. Tak, 8 mám. Fajn, výborně. Tak, kdo tady je ještě? Tereska. Tereska měla opět korun méně než Marie, takže zase než Marie musím od Marie začít, 40, a opět méně, minus 5, rovná se 35. A jdeme na osu. 40, jo, takže to je tahle ta tučnější čárka. 35. Tady si to ještě nadepíši. S názorním obtáhnu podle pravítka. No, tak tohle jsem taky mohl to pravítko dát býš nahoru. No, nevadí. Tak, a teďka to mám porovnat. Takže porovnávám 8, 35, 40. 8 je menší než 35. A to je ještě menší než 40. No, a musím se vrátit do otázky, protože jsem zapomněl úplně o co jde. Kdo měl nejméně korun? Takže, to je jasně vidět, že nejméně je 8. Čí je osa? Leošova, takže o Leošovi můžu po prohlásit, že Leoš měl nejméně korun. Leoš, Leoš, Velké písmeno na začátku jména i věty. Měl m-e s háčkem, ne měl, neměl, měl. Nejméně nej n -e nej, háčkem, nejméně korun. Ko run. Na konci věty tečka. Fajn, no, tady nejsem moc spokojený tadyhle s tou osou. To se mně moc nepovedlo, vám se to povede lépe. Ale jinak fajn, ještě jedna otázka, kdo měl nejméně korun? Opravdu je to teh osm. Leoš měl nejméně korun. Fajn, tak a teď vy.